Dobrý den, vítejte u zpráv. Ve čtvrtek 21. března se konala prezentace projektu Příběhy našich sousedů. Studenti měli za úkol vyspovídat jimi zvoleného pamětníka, nahrát jeho životní příběh a následně ho zpracovat. Český Těšín reprezentovali žáci základní školy Kontešinec, základní školy s polským jazykem vyučovacím a studenti z gymnázia Josefa Boška. Na závěrečnou prezentaci je přišli podpořit nejen učitelé a rodiny, ale také zástupci měst a obcí. Studentské týmy zaznamenávaly životní osud místních pamětníků. Díky jejich práci si lze na webových stránkách projektu přečíst a zhlédnout příběhy lidí, kteří zažili druhou světovou válku nebo vzpomínají na totalitní režim. V tomto běhu se zúčastnilo projektu 9 škol. Jsou tam školy základní, ale jsou tam také víceletá gymnázia. Největším přínosem je setkání generací a sdílení nějakých zkušeností. Ať už staří mladým říkají, jak to kdysi bylo, a mladí zase ukazují starší generaci, jak jsou šikovní a umí ovládat spoustu věcí, takže je to takové vzájemné obohacení. Jejich téměř půlroční práci zhodnotila odborná porota, která také sledovala pečlivě připravené výstupy všech 9 týmů před publikem. Porota se vždycky skládá vlastně ze 3 členů a je tam vždycky novinář, pak je tam pedagog a historik, aby to každý zhodnotil ze svého pohledu. Určitě je to projekt, ve kterém se naučí se týmové práci, naučí se kousek novinařiny, proniknou do historie zajímavým způsobem a naučí se také prezentovat, takže je to spousta věcí v jednom, co všechno se naučí. Studentský tým z gymnázia Josefa Boška zpracoval životní příběh Alžběty Češlarové, která v srpnu loňského roku oslavila úctyhodných 105 let. Z módních časopisů a podobně, tak jsem si vystihovala a měla jsem plnou krabici velkou. Já jsem spokojený nadmíru a věřím, že jsou spokojené i holky, které se na tom fakt perfektně podíleli a makali. Z mé strany myslím si, že holky udělali maximum. Já jsem byl opravdu spíš v takové roli koordinátora, řekněme, a opravdu si to odmakali sami, takže i co se týče těch technických věcí, střih, scénář, všechny tyhle ty věci, takže já jsem spíš jenom tak občas dobře poradil, možná snad, ale jinak si to odmakali sami. Já bych řekla, že náš výtvor je perfektní, takže jako já bych řekla, že to je dobrý. Jste nervózní nebo převládá nadšení? No, nervozita převládá určitě. Musím ti něco říct. Co se stalo? Už se nemůžeme dál vidět, není to bezpečné. Proč? Protože já a rodiče jsme komunisté. Ale no, proč jsi nic neřekla? Při naše cesty bohužel museli rozjet. Jsem naprosto spokojená a stojím si za tím pevně teda. Kdyby se chtěl účastnit někdo třeba z vašich mladších kolegů ze školy, co byste jim řekli, proč se toho mají zúčastnit, toho projektu? Tak určitě nějaké zážitky, kamarádi, protože my jsme se tak jako nebavili předtím a teď jsme hodně dobrý kamarádi a celkově ta atmosféra, to stojí za zkoušku. Asi bych se znovu asi i zúčastnila, jako je to fakt skvělý projekt a hodně mi dal. Stejně nápadité jako samotné reportáže byly i prezentace studentů. S Alžbětkou jsme byli vždy zapálení sportovci. Hodně jsme to spolu prožili a vybudovali. Například golfový stadion v Ostravě. A teď smím prosit? Počkej. Smím začít? Ovšem. Skvělý odpal, drahý. Ano. A tohle byl můj život. No Alžběta? Mami? Kije? V hledišti byli pro studenty velkou podporou také pamětníci. Z rodiny Alžběty Češlarové se na výslednou práci studentů přišel podívat její synovec s manželkou. Uvidí to taky poprvé, bude taky pro ně premiéra. Chtěli jsme to schválně takto nechat, ať jsou možná překvapení, milé, doufejme, přímo zde na závěrečné prezentaci. Doslechli jsme se o tom, vlastně řekli nám to asi před 3 týdny, takže byli jsme rádi, že nás pozvala taky dneska. Myslíte, že tento projekt má smysl i pro ty mladé lidi? Určitě, určitě. A některé ty děti to dělali úplně nádherně. I ten projev teda hlasový byl překrásný, takže si myslím, že to bylo pěkné. Vítězný byl každý žákovský tým už jen tím, co všechno musel zvládnout. Na stupních vítězů jsou ale jenom 3 místa. My samozřejmě věříme, že šance jsou velké, ale přece jenom těch týmů je tady 9. Všechny ty týmy jsou připraveny velmi kvalitně, ale doufáme.
samozřejmě. Na všech stupních vítězů se nakonec umístili domácí týmy. Na třetím místě se umístila základní škola s polským jazykem vyučovacím. Na druhém místě skončila základní škola Kontešinec. A první místo získalo gymnázium Josefa Boška. Gratulujeme. Pro první místo. Albrechtova střední škola ve spolupráci s tiskárnou Finedr a muzeem Těšínska uspořádali odbornou školní soutěž tříd oborů tiskař a poligrafie. Letošní ročník se jmenuje Po stopách tiskařství v Těšíně od Prochazky po Finedr. První kolo bylo zaměřené na práci s papírem. V dnešní době je už většina práce u přípravy i v průběhu tisku na strojích a počítačích. Studenti oborů poligrafie i tiskař se učí ještě i původní a základní práci s papírem. Tuto část soutěže škola pojmenovala jako poligrafický trojboj. Každá takováto odborná soutěž je krokem vpřed, vždycky to posune ty děti a je to zajímavé, protože oni se s tím materiálem seznámí a s tím vším v odborné praxi. Takže to, co se učí, to nám ukážou na té soutěži, je to jedna z mála věcí, ale myslím si, že je to fajn, aby věděli, aby se setkali s tím praktickým cvičením. Studenti soutěžili v disciplínách manipulace s papírem, což je základní znalost, aby tiskaři a poligrafové mohli vykonávat svou práci. Každý z účastníků musel splnit 3 úkoly. První úkol je o tom, že mají co nejpřesněji spočítat, co nejrychleji určený počet papírů. Těch grifů je několik, samozřejmě klasický grif je překládat papír, takzvaně amatérsky, to znamená počítat po jednom kusu a pak učíme studenty 2 takové profesionálnější grify. Jeden ten základní je správně uchopit ten stoh papíru do rukou a palcem a pohybem druhé ruky ho zvrásnit, zvlnit a vytvořit šupinu, nebo jsme objevili druhý způsob, kdy vlastně takovou rotací palcem na stole jste schopni ten papír vyřasit do takzvané šupiny a z té šupiny potom odhadovat jednotlivé archy nebo dvojice, trojice, čtveřice, pětice, to znamená podle šikovnosti. Druhá disciplína byla založena na přesnosti skládání papíru křížovým skladem. Zde se hodnotila rychlost a preciznost. Do 3 minut musí složit co nejpřesněji, co nejvíc archů papíru takzvaným křížovým lomem. Hodnotíme počet vyskládaných složek, správně řečeno, a vyřazujeme složky, které mají nepřesnost víc než 1 mm. Ve třetí disciplíně museli soutěžící odhadnout hmotnost gramáže papíru. Dostanou čtvercové kartičky papíru různých gramáží. Jeden ten referenční vzorek budou znát, to znamená, budou vědět, že to je 90 gramů na metr čtvereční a z dalších 5 vzorků musí odhadnout přesnou gramáž, která je napsána na těch vzorcích. To znamená, je tam napsaných třeba 10 různých gramáží a oni musí zaškrtnout ten správný. Každý soutěžící si zvolil jinou metodu pro to být nejlepší. Někteří spoléhali více na rychlost, jiní na přesnost. Vzhledem k tomu, že jsme to dělali už minulý rok, aspoň 2 z těch disciplín, tak to ani tak náročné není, jde spíš jenom o tu preciznost a fakt si na to dát záležet. Ne tolik spěchat, ale prostě se na to víc soustředit. U toho počítání papíru, kterou tu možnost si zvolila? Tím, že jsem si to jakoby nařasila a pak jsem to počítala po 2. Tiskárna Finedr je generálním partnerem školy a v letošním roce slaví 30 let. Muzeum Těšínska se zase každý rok věnuje nějaké osobnosti a letos je to rodina Prochazkových, kteří patří k zakladatelům tiskařské historie ve městě. Jsem strašně rád, že máme tady generálního partnera, který je od začátku v tom s náma. Když jsme před několika lety otevřeli obor poligrafie, tak jsme po letech zjistili, že je třeba i tiskaře, takové ty dělnické profese. Tiskárna Finedr je úplně úžasná, protože s náma spolupracuje od začátku, jak na soutěžích, tak vůbec nás podporuje ve všem, co děláme. My jsme velice rádi, že jsme byli střední Albrechtovou školou osloveni a právě pro tento účel Muzeum Těšínska je vlastně historickou vědeckou institucí, která sleduje regionální dějiny a zabývá se jimi. Ta naše úloha spočívala v tom, že jsme studentům, kteří v duplexu soutěží, mohli přednést vlastně historii Těšínské tiskárny. Byla jsem u toho, když procházeli historickou budovu Prochazkovy tiskárny, no a snažíme se vlastně z tohoto pohledu na ně v uvozovkách dozírat. V 5. ročníku soutěže se tak organizátorům podařilo propojit praxi v rámci školy a firmy, ale také historii, která k Těšínu a tiskařství rovněž patří. Tiskařský trojboj je o manuální zručnosti. Soutěž je ale zaměřena na studenty komplexněji. Mám ještě další 2 disciplíny. Pro oba 2 obory jsou různé. Tiskaři pak musí umět správně nastavit tiskový stroj a vytisknout vzorek předlohy k tisku. A poligrafové mají v každém ročníku jiný úkol. Druhý ročník má správně nafotit nějaké motivy tady z okolí Těšína.
a třetí ročník už je trošku zdatnější i v grafické úpravě, tak ty mají vytvořit Pexeso. Slavnostní ukončení a vyhlášení vítězů soutěže Duplex, včetně prezentace nejlépe hodnocených prací, bude v dubnu a ti nejlepší budou oceněni v historické budově tiskárny na Hlavní ulici. Středisko volného času AMOS připravilo na sobotu 23. března akci s názvem Vítání jara. Ta byla zaměřená na velikonoční svátky a folklorní tradice na Těšínském Slezsku. Jarní počasí bývá vrtkavé a proto zázemí akce bylo v Pink Aréně, ve které byl připravený program na celé odpoledne pro děti i dospělé. Na příchod jara se všichni určitě těšíme, a to minimálně celý rok, a taky na velikonoční svátky, které jsou symbolem probuzení života, elánu, nové energie, která po dlouhé zimě přichází. A tak opět po roce, již tradičně, středisko volného času spolu s folklorními soubory Slezanek a Slezan s cimbalovou muzikou připravilo a pozvalo na akci Vítání jara. Cílem Vítání jara bylo předvelikonoční setkání plné regionálních zvyků s folklorním nádechem. Akce byla zaměřena nejen na rodiny s dětmi, ale i širokou veřejnost. V rámci akce se odehrává řada rukodělných workshopů a mini jarmark. Akce se koná v rámci přeshraničného projektu Kaj Inži Inakši u nás po našimu, a proto zde nemohou dneska chybět přátelé z Polska, z Domu narodového v Těšině, kteří jsou partnery tohoto projektu. Máme takie warsztaty bardzo wiosenne. Robimy krokusy z bibuły oraz mamy takie świąteczne jajeczka oraz kurczaczki, które dzieci mogą pokolorować, wyciąć i zabrać ze sobą do domu, więc myślę, że i na święta i takie bukieciki krokusów mogą być cały czas na stole, jak będzie wiosna, nie tylko przez święta. Zawsze przygotowujemy takie warsztaty dla tych mniejszych, czyli są to właśnie jakieś kredki, takie proste wycinania oraz dla starszych, czyli to już jest ta bibułka, bo to trzeba jednak skręcać, zrobić takie kwiatki, więc to już może troszeczkę dla starszych, dla mam. Kreatywnych zastávek było w ramach Vítání jara spoustu, od pletení pomlásky po výrobu různých kraslic, a było jen na návštěvnicích, co všechno si chtějí vyrobit. Někteří se zastavili u jednoho stanoviště, jiní obešli jen pár, anebo všechny. Tady děti plstí ovčí vlnu, zmykané vlny dělají malá vajíčka velikonoční a potom taky používáme česanou vlnu a zde dělají motýlky. Nepatří to mezi tradiční řemesla. Je to něco nového, nový objev, jak využít ovčí vlnu, která už dnes má čím dál menší využití, tak jak se tradičně dřív používala, už se dnes používá velice málo, takže hledáme jiné možnosti, jak tuto vlnu zpracovat, takže se barví a následně se používá v tom výtvarném využití. Folklorní program Slezanku a Slezanu prokládala svým vystoupením kapela z Istebné Vauaši. Co je centrum folkloru než Český Těšín, takže folklor jednoznačně patří k Velikonocům, patří k historii. Dneska to není jenom o folkloru, je to i o česko-polské spolupráci, protože i tato aktivita je v rámci projektu Kainji Inači, takže vystupují nám tady z kapela z Polska, jsou tady zástupci polské strany, takže o to je to zajímavější. O komentované vystoupení zaměřené na Velikonoce a jarní tradice se postarali folklorní soubory Slezan a Slezanek. Samozřejmě dneska se všechno točí kolem jarních zvyků, tradicí. Jejich autentickým zdrojem je lidovost našeho regionu Těšínského Slezska. Folklor má za cíl připomínat, přibližovat a udržovat bohatou a krásnou tradici našeho regionu. Na Těšínském Slezsku probíhalo vždy několik jarních obchůzek. Tou první byla řehořská obchůzka na svatého Řehoře 12.3. A to chodili malí chlapci, měli na hlavách čepice biskupské a s napentlenou břízkou a prosili o dary na školní mládež a vždycky u toho vykládali takové ty koledovací formule. Nami, hai, hai,
Další jarní obchůzkou, která patří mezi ty nejznámější, bylo vynášení Mořany. Tím tak došlo k definitivnímu ukončení zimy. Mořana vesměs byla taková figurína, oblečená do hadru nebo nějakého tradičního oděvu, vycpaná slámou. A děvčata vlastně při tom vynášení té Mořany zpívala takové právě písně, že už se zbavují té zimy a těší se na příchod jara. Na závěr vždy byla ta Mořana buď hozena do vody, nebo hozena do ohně a to bylo právě považováno za ukončení zimy a přivítání jara. Třetí jarní obchůzkou bylo zpívání mladých chudobných děvčat s gojíčkem, což je zelený stromeček, ozdobený barevnými vajíčky a stužkami. Dívky chodily dům od domu, aby si vykoledovaly nějaké drobné peníze, za které si koupily třeba novou mašli nebo něco dobrého. Končilo to i tím šmigrustem, kdy vlastně chlapci vyšvihali ty děvčata, polívali je vodou a vlastně k tomu se váží to, že vlastně mysleli si, že když dívka vlastně bude vyšlehána tou pomláskou, která byla právě upletena z čerstvých proutí, že tím dostane do těla zdraví sílu a i ta voda symbolizovala to, že se člověk omyje z té zimy a prostě přivítá to jaro a bude svěží zdraví. Program Vítání jara měl symbolicky končit pálením Mořany na zahradě střediska volného času Amos. Deštivé odpolední počasí to ale neumožnilo a tak program Vítání jara zůstal po celé odpoledne v Pink aréně. O pohár starosty je název celoroční soutěže, kterou Český Těšín pořádá jak pro své základní školy, tak pro střední, jejichž zřizovatelem je Moravskoslezský kraj. Několika měsíční klání v různých sportech mají už střední školy za sebou a studenti znají letošního vítěze. Středisko volného času Amos se podílí na organizaci soutěží. Závěrečnou disciplínou, ve které se bojovalo o poslední body, byl badminton. Raketový sport byl v rámci poháru zařazený vůbec poprvé. Během školního roku 2023-2024 se odehrálo 11 soutěží. Dneska můžete vidět, že jsme na badmintonu, proběhly basketbalové kola, fotbalové kola, atletické, silový čtyřboj a spoustu jiných disciplín. Dá se říct, že na každém z poháru starostů se žáci bijou do posledních sil. Nedá se říct, že by to někdo prostě hodil ručník na začátku toho utkání. Nesetkal jsem se s tím, že by to skutečně někdo vzdal na začátku. Pedagogové ze středních škol pomáhají středisku volného času i s organizací, a to především v průběhu jednotlivých disciplín. Tady tohle je možnost, jak můžeme pozbudit děcka, aby soutěžili, děláme tabulky, u nás děcka ví ve škole, prostě jak jsme na tom, snaží se, pozbusují se, chcou se dostat tomu, aby reprezentovali naši školu, no a předhání se k tomu, aby prostě byli lepší, no, a snaží se více i v tělesné výchově. Badminton je oblíbený sport napříč generacemi. Ne každá škola ho ale vyučuje v rámci své tělesné výchovy. Děvčata badminton trénují, popravdě já jsem s klukama badminton netrénoval, my se věnujeme jiným disciplínám, ale asi od letošního roku tím, že to je v poháru starosty, tak zase začneme a to je určitě příležitost k tomu něco udělat. My jsme to udělali tak, že jsme udělali badmintonový turnaj a tam jsme vybrali ty nejlepší hráče. Školy se v rámci posledních závodů utkaly v badmintonu na kurtech, jak v singlu, tak deblu i mixu. Zázemí jim poskytla městská sportovní hala. Nejprve byla oceněna nejúspěšnější škola za badmintonový výkon. A první místo patří gymnáziu Josefa Boška. Celkově byla mezi středními školami v poháru starosty nejlepší obchodní akademie, která nejen obhájila loňské prvenství, ale také si tuto putovní cenu odnáší ze všech škol nejčastěji. Já si myslím, že to je úžasné, protože sport je důležitý, jo? Všichni opravují sport jako taková menší jako záležitost, ale já si myslím, že je to hlavní věc v naší škole. Vlastně. Zaměřujeme se tam na různé sporty, basketbal, volejbal, badminton dokonce teďka a softball. A to nás baví všechny.
Kolika těch turnajů jste se zúčastnil v rámci Opohár starosty a jaký? Jsem se zúčastnil hlavně tady badmintonového, tady jsem jako ze školy asi nejlepší. Jinak jsem se ještě zúčastnil v basketbalu. První ročník Opohár starosty mezi středními školami se uskutečnil ve školním roce 2006 a 2007. Od té doby se soutěžilo o putovní pohár už 16krát. Jsem velice rád, že tady ta akce je, jak pro střední školy, tak pro základní. Dneska jsme oceňovali vítěze tady střední škol města Český Čišín. Já jsem byl vlastně na první disciplíně v září, kdy probíhala atletika na Frýdecké v areálu, takže jsem měl možnost vidět všechny, jak do toho dávají úsilí a snahu být co nejlepší, zlepšit si nějaké osobní rekordy a teď jsem rád, že jsem je mohl dneska ocenit. Základní školy budou mít svá finálová klání na začátku června a naše redakce bude opět u toho. Církev bratrská vás srdečně zve na Velký pátek, který letos připadne na 29. března na netradiční bohoslužbu. V rámci programu vystoupí hudební skupina Lift Up a kromě biblického zamyšlení bude velikonoční poselství představeno scénickým tancem. Akce je otevřena pro všechny, i ty, kteří do církve bratrské třeba ještě nikdy nezavítali. To je z těšínských minut už vše. Za celou naši redakci vám přeju krásné velikonoční svátky a u nových zpráv opět naviděnou.